Tato dřevěná socha apoštola svatého Tomáše skrývala desítky let tajemství v podobě vzkazu z minulosti. Přímo do útrop sochy ho ukryl sochař Vojtěch Sucharda. Socha byla lehčí. A při manipulaci s ním a úmyslným přetáčením, protože jsme to chtěli zjistit, proč je to tak, jak to je, tak tam se ozývaly klepavé zvuky, na základě toho byl učiněn rentgen a na základě rentgenu potom odvrtán ten otvor a vyjmuto pouzdro otevřeno a prozkoumáno. Pouzdro kromě tehdejšího výtisku novin obsahovalo také 18-stránkový dopis od autora sochy. Ono to není tak dávná minulost, je to před 70 lety, kdy tato socha byla po roku 1945, kdy staroměstská radnice byla vybombardována, nově vysochána řezbářem Vojtěchem Suchardou. No a Vojtěch Sucharda v té době, když tu sochu dělal, tak měl úplně jiný záměr se staroměstskou radnicí, respektive s orlem, chtěl by vypadat jinak. S tím ale nesouhlasili tehdejší památkáři. Chtěli, aby staroměstská radnice se vrátila do té předválečné podoby, tak mu to neumožnili. Tak Vojtěch Sucharda takovou tu vnitřní rozpolcenost napsal do 18-stránkového dopisu. Dopis z pera Vojtěcha Suchardy obsahuje také informace o historii orloje a pohádku. V té sochař popisuje památka jako synka vzrůstu malého, slabého a s hlavičkou olísalou jako brambůrek. A už teď je jisté, že až se socha po rekonstrukci vrátí na své místo, bude v ní vzkaz nový. Pokud byste měl něco vložit ze současné doby pro budoucí generace, tak by to měli právě udělat restaurátoři. Ti učinili v rámci rekonstrukce orloje také další neméně významný objev. V rozích kalendária narazili při opravách na zazděné sochy zvířat, které pravděpodobně pochází už z počátku 15. století. Natálie Forsterová, Televize Praha.